Takže vás modra a vítám vás u 6. nebo 7. dílu z naší série Minecraftu. A dneska je to opět samostatný díl. A s tím, že teda točíme v jeden čas, ale. Protože jdeme dneska do nejdru, ale. Protože by se to nikomu nechtělo stříhat, tak každý dělá svůj díl. Jo? Pozor na to. A my dnešním úkolem je natěžit obsidiany. A to by mělo stačit, myslím, no, natěžit obsidiany a pepnu toho nedru. Ale hlavně musím tady potěžit ještě ty břízy. Nelly mi prej nechala doma nějaký dáreček, takže tam půjdeme podívat, asi budeme vás půjdeme. Tak, postilka, spinkat nemůžem. Takže. Čau, Mondro. Viděl jsem celý díl, že nemáš moc saplingu. No. Tak jsem si řekla, že budu hodná a pár ti jich dám. Máš tam k tomu i menší dáreček, prosím, otevř to opravdu až ve videu, ne dřív, díky, XD. Otevři až samotné videu, plus. Okay, takže prvně stěžíme ty cedulky. Tak. A jdeme na to. 3, 2, 1. A děkuji za dárečky. Sice abych pravdu řekl, tak mi oak saplingy jsou k ničemu. Bohužel. Protože to vůbec nehledám, ale vždycky se hodí, že? Tak, já si tady vezmu 3 diamanty, které tady mám. A udělám si krumpáč, takhle určitě ne. Tady je hezky, tak. Armor rovnou asi si uděláme. Ať to máme rovnou z krku. A půjdeme těžit ty obsíky. Protože bez obsíku do nedru jít nemůžem. Logicky. Zeptám, jestli má financí, no. Tak. Jídlo nemám. A jídlo není. Takový ty tři pork chopy. Ale bude to chtít najít nějaké jídlo. Pozbírám saplingy, chytu nějaké jídlo a půjdem. Asi jdu do vesnice, tak vidím. Krásně jednodušší varianta. Hledání jídla. Tak, vždycky něco má, něco šikovní. No a ještě je máme, ty brdě. Vždycky je dobré mít nějakého vesničara v okolí. Tak, zasadíme jim to zpátky. Uvidíme, co se nám nabízí, jestli třeba nabízí jídlo za styky. Za emeraldy, tak díky, čau. Jsi takový bohážný jsem. Ok, ty mi první zaprodáš, ok, tam by mohla, ne? By mohla něco prodat. Ty? A ten určitě. No, super, ale nic. Myslím, že ryby v Minecraftu nikdy nechytal. Jakože vůbec, takže nevím, jako. Jestli to dělám správně nebo špatně. Tak. A když to chytím, tak to nemusím vytáhnout, to je dobrý vědět. Teď prostě stačí čekat. OK. Něco málo mám. Když se to skočím, nebo vypíct. Rybičky mohly být rychle. Takže já jsem si udělal ještě sticky. Abych si mohl udělat torče. Slyším tady pavouka. Poblíž. Což není vůbec příjemná věc. Ani to nevidím, takže jdem.
Tak a já se tam zvazím, že jo. Tak, tady jsem asi minule skončil, takže já se tady naznačím, že tam budu chtít pokračovat a tady si vytěžím ty obsíky, potřebuji jich 5. Přijám se, jestli není lávo, tím není dobře. Tak a můžeme jít zase zpátky. No právě jsem se dozvěděl, že když na sobě nebudu mít nic zlatého, tak po mně budou ty ti noví mobové, ty prasátka. Takže ještě rychle vypaluju zlato, abych si mohl udělat bodky. Které mám vypálené za 3, 2, 1. Teď. Že rychle vykraftím bodky a mizím. Už mám vybrané i místo, kde to budeme provádět ten portál. A jelikož... Myslím, že to místo je docela dobrý. A dole. Tam hýr. Pojď. Pojď. Co tady? Jste na to. Dobrý? Tak. Pál. Zapaluj. Zapaluj. OK. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Fire. OK. Tak jdem. 3. 2. 1. Ahoj. Oh yeah. Chunky, pojďte. Pustí. Ty pytle. No. Co to je za zvuky? Jdem prozkoumávat nether. Prý ne. To mi jsou tady jako solidní blok. Ty, co je? Co to těm rukou, ne? To nevadí. Mám si vycraftit jako speciálně toto, nebo? Hou. Nemačně, hustý. Enderman? Co tu dělá Enderman? No já si budu muset tady určitě asi jako nastudovat něco o tom. Protože já se totálně jako nechytám. Načiším se asi, to jsou netherreky? Jo. To je dobrý, to ještě jako tu se orientuju. A ty zvuky! To je tak creepy.
a ty zvuky, co to je toto? To je prostě creepy. Jako ne, že bych se bál, jo, ale... Prostě to si prostě nepamatuju, jako... Si pamatuju prostě Nedrak desního gásta. A tím to haslo. Ok, obsík, kdyby se máme potřebovali. Nenu. Co jsem našel, a nevím. Co to je? Čau. Čista. To jsem si nevšiml, ale. Já jsem zapomněl. Hej, co se těší tak dlouho? Kámo. Who is cutting onions? What? Jakože totálně nepovídám. Jdeme dál. Jídlo. What? Toto prostě, toto. No, myslím, že určitě tady se vydáme ještě v nějakém z příštích dílů. Protože prostě tady tohle to nejde prozkoumat během 15 minut. Chce určitě víc času. Tady pro ten kvarc bych se rád dostal. A tady moc daleko, protože spíš asi troufnu ty glowstony. Jak já pořád upozorňuji, já jsem člověk, který o tom skoro vůbec nic neví. Protože prostě... Naposledy jsem aktivně hrál Minecraft ve verzi 1.12. 2. Což je trošku dávno. Ale ne za stolik. Aby se to jako zase nějak... Počkej, on jde po mně tak či tak? Já vím, že to jsou další endermení. Kam jíra, nevím, kde seš. Kde seš? 174. Což znamená, že šla tímhle směrem. Ty vole. A dál. No, asi chápu, že asi tady možná nahoře. Šedesát, no že je dole. Nějakem. No, 60, cože? A dál. Mají dvě, aha. 174. Ach jo. No já a souřadnice nejsou zna velcí kamarádi, no. Ne, ty soundy jsou fakt hnusný. Se kousek toho portálu. Ještě tam jsem byl teďka. A jako byl souřadek asi úplně není úplně kousek, jako. To by bylo fakt nadlouho za to, kdybych jako to... Víš, okej, okay, takže... Tepe, Ondrovec, tu... Nelly? Já jsem to nepověděl, Destination, dobrý. Čus! Uhu! Okej. Okay. Nechci si to nechat na příště. Za chvíli musím ukončit. Takže to vidím asi na příští díl tady. Toto. Souřadky máme.
No, necháme to na příště. OK, takže pokud tady bude 8 lajků, tak budem tady. Příštím, ne příštím, možná ne. Příštím ne, po příštím. Tak. Půjdem. Tak. Snad to na mě nebude čekat noc. Jo, dobré. OK, takže já vám děkuji za sledování tohoto dílu, uvidíme, který bude dřív, jestli od Nelly nebo můj. Takže pokud jste ještě neviděli ten od Nelly, pokud tady tento vychází po něm, tak se pokoukejte a pokud ještě nevyšel, tak čekejte. Tak, zapněte rád like, odběr, sdílet, napsat nějaké hezké komentáře na náš Instagram, Discord. Mějte se krásně a čus!